congratulations for glory. Ale poslouchej. Back on the street, took my time, took my chances. Went the distance, now I'm back on my feet. Just a man and his will to survive. Já to jenom vysvětlím. Ty vole! Ale tak... Luděk Šelepa bude mít karaoke vystoupení přímo živě v éteru, přepni to, takže... Teď, poprvý! Teď nacvičuj, nacvičuj! Poprvý! Já jsem si chytit. Eye of a Tiger, vole, pojď! It's the eye of a tiger, it's the thrill of the fight, rising up to the challenge. Nemám tu rychlost s ním, ty vole. Právě to bude toho. Takes his prey in the night, and he's watching us. Já jsem vlastně chtěl jenom říct ještě jednu věc, že Luděk se vlastně to chtěl přihlásit do toho. Do Superstar novýho ročníku, no. Keci! A do X Faktoru ještě. Keci! V kleci. Pojď mi to znova, přetržte mi to, od začátku. To bude, Rising up, back on the street, took my time, took my chances. Went the distance, now I'm back on my feet, just a man and his will to survive. So many times it happens too fast. Tak bychom mohli dát you chance your passion for glory. Don't lose your grip on the dreams of the past. You must fight just to keep them alive.